Tak vítám na PR akci filmu Brigáda Olgu Lounovou, producentku tohoto filmu. Pověz nám o něm něco, prosím. Děkuju moc, Ježíš, tak já jsem poprvé v životě producent vlastně takhle velkého filmu. My jsme s Anetou Kernovou, se kterou jsme na tomhle filmu hodně spolupracovali, tak jsme vyhráli v Čechách soutěž, vlastně taková 48 hodinovka se to jmenuje, takže jsme jako s krátkým filmem mám zkušenosti, ale s dlouhým filmem to je vlastně poprvé. Přizvala jsem si k sobě F.A. Brabce, který má za sebou mnoho celovečeráků. Přece jenom jsem byla součástí týmu Gampa, který byl jako velice úspěšný, vlastně oba dva díly, takže je to taková radost pro mě, že můžu i tenhle ten tým dát jako dokupy, ale tenhle ten film je trošku jiný žánr než Gamp. Je tohleto rodinná komedie, až trošku bych řekla do teenage crazy komedie, ale je to pro celou rodinu. A proč zrovna teenage komedie? Jo, je to totiž tak, že není to úplně teenage, ale jsou tam 3 skupinky věkový a ta první je teenage, protože tam hraje vlastně hlavní postava je Maximilián Kocek, který je mladý herec, který hrál Spartakiádního vraha, ale má jako velmi dobrý hlas zpěvecký a zároveň má i talent komediální, a Eliška Pytlounová, která hraje hlavní postavu Elišky, taky umí zpívat, je to zpěvačka zároveň herečka, komička. Takže jakoby vlastně to je ta hlavní linka, jsou ty mladí, kteří dělají taky ty střeštěné věci hlavně na brigádách. Pak tam je střední věk, tam právě Aneta Kernová, která zároveň pomáhala režírovat tenhle film, tak má jako asi nejkomičtější postavu celého filmu, bych řekla, to je střední věk, tam se to hodně motá kolem sexu. A pak tam je ten jako starší věk, a to jsem já, David Suchařípa, a to jsou ty jako manželé, kteří si tak jako snaží znova experimentovat a nějak si zažehnout tu jiskru zpátky, jo? Takže to je taková jako další komická dvojice. No a zbytek jsou tam samozřejmě i vážné věci, že ty děcka rozbijou věc na charitu, a protože kvůli tomu přijde o peníze holčička, která nemůže chodit bez ortéz, který potřebuje, tak oni musí na brigádu a hezky si to všechno odpracovat, nebo ty peníze prostě někde sehnat. No a kde je seženou, to se dozvíte v tom filmu. Já už teď jsem strašně napnutá. Prozradíš nám ještě nějaký postavy, obsazení filmu, který bychom měli vědět? Moc ráda. Tak jsou tam teda ti mladí, kteří začínají, ale jsou za mě opravdu strašně talentovaný. Maximilián Kocek, Eliška Pytlounová. A máme tam Kubu Kaliána, který hrál v Party Hard. A máme tam samozřejmě Alexe Kavalčíka. Máme tam, já si musím rychle pospomínat, Míru Noska. Pak z té střední generace, to je třeba Míra, nebo Aneta Kernová. Pak tam je z té starší generace Marek Vašut, Veronika Žilková, Antonín Duchoslav, který je takový symbol těch teenage komedií starší doby. Jo. Pak tam máme Davida Suchařípu, máme tam Báru Nesvadbovou, prostě jako je to jako nacpané i zkušenýma hvězdama, pana Žáka, a i těma mladýma talentama, kteří myslím, že budou jednou těma velkýma hvězdama. No. Jako nejtěžší úkol je být producent, to musím přiznat. Je to jako věc, musíte dát dohromady ten scénář, aby se to dalo natočit. Nemůže to být scénář, že si vymyslíte, že poletíte raketou do vesmíru, jo? To nezaplatíte. Takže dát ten scénář dokupy tak, aby byl točitelný, vtipnej a byl tam hezký příběh, zároveň sehnat dobrý herce, aby to sedělo. Sehnat na to ty peníze, to prostředí a samozřejmě udržet ten tým, aby točil a měl čas. Takže to jako, myslím si, že určitě 2,5 roku to celé probíhalo, ty přípravy, natáčení, a teď se ještě dotáčí a dostříhává. A bude se muset udělat promo, které teď teprve začíná, a pak teprve přichází premiéra. Do toho v tom filmu mám i pár písní, nejenom já, i třeba Renda Rypar, ale i tak v tom studiu zase zároveň trávíte ten čas. Nádherný, kdy se můžeme těšit, ty si vůbec tušíš nástřel, v jakém století, v jakém roce, povídej. Já doufám, že to stihneme letos v listopadu. Jednáme s distributorama a vypadá to na listopad, pokud ne, doufám, že nejpozději na začátku roku, ale jak znáte to, prostě může se stát cokoliv. Doufám, že jo. Ťukám. A nejzásadnější věc, obrovská práce za tebou, ty jsi maminka několikanásobná. Za co by ses teď pochválila? To je krásný. Mě baví jako celý můj život. A já mám hlavně ty 2 úžasné děti, což je to nejhezčí, a ty to sama víš. A teď mám teda půlroční miminko, který stále kojím. Do toho ale stále skládám písně, které doufám mají jako přesah. Jsou to písně, které se snažím s nima motivovat jako píseň, protože to nevzdám, jsem optimista. Memento mori, carpe diem, tak pamatuj na smrt, dokud žijem. Jo, takový, jakože já se snažím do té tvorby dát
myšlenku, aby to těm ostatním prostě pomohlo. Aby to nebyly jenom prostě písničky pro zábavu, taky jo, proč ne, ale pro ty, kteří potřebují nějakou spruhu, tak prostě za to bych se asi pochválila nejvíc, že to mi opravdu ty lidi píšou, že jim to pomáhá a že můžu pomáhat. A snažím se víc a víc a samozřejmě sdružovat ty svoje fanoušky, kterým říkám melonci a rodina optimistů. To jsou takový, ty mladí jsou melonci a ty ostatní jsou rodina optimistů. Tak se snažím jako nás sdružovat a dělat pro nás třeba koncerty, což je nejbližší koncert je 5. listopadu Sraz optimistů v O2 Univerzu. A tam se snažím nějak dobít nám ty hlavy a to tělo, protože přece jenom tady začíná podle mě i to zdraví. Zásadní věc a je to inspirativní pro lidi, kteří by chtěli jít v tvých šlépích, protože jsi opravdu multiplikovaná žena a nechápu vůbec, tvůj den nemůže mít 24 hodin, nemůže. Čím bys jako namotivovala ostatní a vůbec jak za sebou pracuješ, strašně důležitá věc, když jsi fakt jako na hadry, ležíš doma, koukáš do stropu a říkáš si jako fakt se tohle děje, tak čím se udržuješ při životě? Ježíš, to je krásný, já prostě se snažím spát, ale jako mě žene prostě ta vášeň té práce, mě to prostě baví a vděčnost, to jsou takové ty dvě věci, takže vášeň, vděčnost a soustředěnost podle mě jsou základ vesmíru a pokud tam jedno z toho není, tak vás to prostě ubíjí. Ta vděčnost, nebo jako to, že to děláte rádi, to, že se na to chvilku dokážete soustředit a prostě to udělat rychle. A třetí věc je opravdu ta jako vášeň, no ta vděčnost za to, že to můžete vůbec dělat, protože podle mě vždycky, když tam tyhle 3 věci jsou, tak to jde snadno. A pak ten den má právě 24 hodin a dokážete spát i 3 hodiny, ale oni vás dobijou. Zatímco když člověk se přetvařuje a dělá třeba něco, co nechce, tak se ho hrozně unavuje už jenom ta hra ta maska, nebo vůbec hrát tu roli, kterou nechcete hrát, rozumíš? Takže prosím vás, buďte sami sebou, což je taky hlavní myšlenka tohohle filmu. Sundejte masky, buďte sami sebou, dělejte to s vášní, buďte za to vděční. No. Wow, úžasný, neskutečně děkuju. Teď si mě vzala vítr z plachet myšlenka tohohle filmu, já bych to úplně zarámovala a moc děkuju za rozhovor. Děkuju moc a moc vás zdravím a zvu vás do kina, přijďte, bude to stát za to a na Netflixu to nebude, protože to je trošku ostřejší film. Děkuju.